Krásný den, milí diváci. Začíná další Express Hradce Králové. Jsem ráda, že jste s námi. Do hradeckých akcí putují na příští rok další miliony. Magistrát totiž znovu podpoří letecký festival CIAF. Bude se ale konat jen jednou za dva roky. Festival byl dodatečně zařazen do programu Kalendárium Regina. Ten podporuje prestižní kulturní, sportovní a společenské akce. CIAF, abych pravdu řekl, se letos příliš nevyvedl. Máme tyto informace od našich spoluobčanů, od návštěvníků této přehlídky. Proto jsme se s organizátory dohodli, že méně je někdy více a bude lepší CIAF uspořádat jednou za dva roky. Lidé se budou více těšit, organizátoři seženou lepší náplň a město bude moci poněkud více přispět. Do programu tak byl CIAF zařazen už na příští rok, a to s dotací 1 800 000 korun. Následující festival pak bude až v roce 2022. Na kybernetickou bezpečnost a digitalizaci agend šly letos z hradeckého magistrátu desítky milionů. Více už v reportáži. Novinkou v oblasti IT magistrátu je například nový vyvolávací a rezervační systém a také systém pro evidenci majetku města nebo dotací. V budově byla navíc vybudována bezdrátová síť, což zlepšuje nejen dostupnost elektronických služeb, ale je to i větší komfort pro veřejnost a zaměstnance. Nová doba si žádá nové informační technologie. Naši občané chtějí si vyřizovat agendy doma v obývacím pokoji prostřednictvím svého mobilního telefonu. My tyto systémy musíme dostatečně zabezpečit. Proto jsme celkem za 48 milionů pořídili softwarové vybavení. 35 milionů jsme získali nazpátek z dotace. Jedná se o věci, které vlastně pomáhají tomu, aby ty občané měli ten přístup k, vlastně s těm službám města co nejjednodušší. Takovým pomocníkem a prvním projektem, který je v provozu od letošního léta, je portál občana. Díky němu může veřejnost i firmy plnohodnotně komunikovat s úřadem elektronicky. Kromě vlastního podání žádosti, a to samozřejmě i mimo úřední hodiny, vám portál umožní sledovat aktuální stav takto učiněných podání. Ohňostroj, čočková polévka a sestřih nejzajímavějších událostí uplynulého roku na velkoplošné obrazovce. Takové bude vítání nového roku 2020 při už tradiční akci První den spolu. Program na Velkém náměstí v Hradci Králové začne v 16 hodin. Připraveno je i zvonění na zvon Augustín v Bílé věži a v neposlední řadě ohňostroj. Přes den počítejte s omezením dopravy a před 18. hodinou bude uzavřena Soukenická ulice od hejtmanství a schodiště Kozinka. Vánoční svátky a přelom roku tradičně omezí městskou hromadnou dopravu. Na Štědrý den pravidelný provoz autobusů a trolejbusů skončí už v 19 hodin. Poté bude platit zvláštní jízdní řád. Vše dohledáte na webových stránkách dopravního podniku města Hradce Králové. Blíží se Vánoce a tak pro vás máme i pozdrav od primátora Hradce Králové Alexandra Hrabálka. Vánoce jsou svátky klidu a proto samozřejmě bych popřál svým spoluobčanům především klid. Já myslím, že ten rok 19 byl hektický, byl plný událostí, byl plný činností, takže doufejme, že alespoň o těch Vánocích si dokážeme odpočinout, zapomenout na starosti, které nás celý rok provázely, a v kruhu svých nejbližších se snad budeme soustředit pouze na svou rodinu a na to, abychom si vytvořili krásné prostředí. A s přáním krásných vánočních svátků už se s vámi rozloučím. Užijte si ty sváteční dny hlavně v poklidu, s rodinou, a já se na vás už za týden opět těším. Na viděnou.